Ahojte, všem přeju krásný den. Já teď se jdu trošku vyzvat a s Debbie, s mým pejskem, poběžíme. Nevím, kolik to bude kilometrů, myslím, že to nějak bude okolo 5. Nevím, prostě tady u nás za obcí, vesnicí, máme ještě takovej starý most a na ten chci doběhnout. Nikdy jsem tam neběžela, takže to pro mě taková jako výzva. Pojďme na to! Takže máme první kilometr. Debbie se teďka pustila z vodítka, už tam za mnou cupita. A je to takováhle cesta. Prostě je to tady fakt moc hezký a dělám vidět na dalším kiláčku. Máme za sebou druhý kiláček. Musela jsem asi 3x, 4x zastavit, protože Debbie ji potřebovala. A teďka se na to zvládá. Třetí kilometr. Wow. A tamhle vidím, někdo taky běží naproti mě. To teďka nevidíte. A prostě někdo tam naproti mě běží. Takže já se asi vybídám na vodítko. Jsem tady na tom mostě. Jsem nesmírně pyšná na sebe. A vděčná za to, že jsem vlastně tady to mohla uběhnout, protože si pořád uvědomu, že všichni nemají takovouhle šanci. A i když mám omezení výškový a nemůžu třeba zaběhnout 10 kiláků, pořád můžu. Buďte vděční. Na hodinkách mám 3:38, to znamená, že budu mít necelých 7 kiláků doma. Teď tady 5 minut odpočinem s Debbie, protože to těžce nedává, zalezem tady takhle do stínu. Tak a teď jsme se odpočinuli a jdeme běžet dál. Tak, mám za sebou 5,7 kilometrů, mi to ukazuje. Od Zabídíka tady běžíme už k silnici a zvládneme to. Tak, teď už je druhý den, potom co jsem to natáčela. Bylo to vážně moc fajn a určitě to snad zopakuju, až budu mít čas a energii na to. Tady se mnou moje neteř. Vidíme se u dalšího videa. Ahoj!